Vážení diváci, vítám vás ve studiu Taneční sektor. Dnes povedu rozhovor s Lucí Molčáňovou alias Ginger, což je tanečnice, choreografka, lektorka a dokonce i herečka. Ahoj Ginger. Ahoj Tess. Moje první otázka je, jak jsi zjistila to, že tanec je to, čemu se chceš věnovat a jak jsi došla k tomu, že tě to v současné době živí? Tak já tančím už od dětství, od 6 let. Začala jsem tančit doma před televizí, před MTV. A pak mě rodiče zapsali na taneční, vyučila jsem se tancování a dělám to doteď profesionálně. Začala jsem vystupovat, učit tanec, choreografovat, takže byl to takový přirozený vývoj. A pomáhá ti tanec k fyzickému a psychickému zdraví? Případně jak? Naprosto ano. Potřebuju to každý den se hýbat, je to takový můj denní rituál, pomáhá mi to rozhýbávat tělo, je to zároveň i sport, i zábava, uvolňuje se mi u toho endorfíny, uvolňuje mi to mysl, takže naprosto ano. A je pro tebe tanec způsob terapie? Naprosto. Pomáhá mi to se psychicky uvolňovat, dostávat se více z hlavy do těla, odblokovávat různé zadržané emoce, uvolňovat energii a vyjádřovat se skrze tanec. A zkoušela jsi někdy klasickou terapii, případně jak se to jako liší vlastně to, jak se cítíš po té klasické versus po tance? To je skvělá otázka. Určitě já jsem chodila několik let na klasickou gestalt terapii, kde vlastně člověk jenom sedí a povídá si s terapeutem, takže tělo je nehybné. Ale já rozhodně jsem ten člověk, kterému se více, nebo líp vyjádřuje, když chodí, když je v pohybu a je více expresivnější, když mohu hejbat s rukama. Třeba i teď bych se cítila líp, kdybych tady kráčela a nějak se šíleně vyjádřovala. Že tohle je vlastně pro mě takové hodně formální, ale vlastně obojí je skvělý vyjadřovat se i verbálně slovy, ale i nonverbálně. A myslím si, že to nonverbální vyjádřování je stejně tak důležité, protože je více symboličtější a dokáže obsáhnout tím pádem i věci, emoce a pocity, které jsou těžko popsatelné slovy. Ty jsi už od prvního pohledu hodně sebevědomá. Měla jsi to tak vždy a nebo se to musela naučit a pomohl ti v tomhletom ohledu tanec? A jo, byla jsem vždycky sebevědomá v tanci, tam jsem se nikdy nestyděla, ale někdy v osobním životě, když jsem byla spíše mladší, tak jsem pociťovala spíše stud, byla jsem spíše introvert, ale postupně jsem vybalancovala tyhle moje obě části osobnosti, i tu performativní taneční, ale i tu osobnou, soukromou a začala jsem být více extrovertnější, přestala jsem se stydět, jsou mi věci více jedno, takže myslím, že jsem více už taková integrovanější v tomhle. Vnímáš u lidí, kteří navštěvují tvé lekce, po nějakém čase pokroky v ohledu právě nebo ve spojení se sebevědomím a tom, jak se cítí, jak vystupují? Ano, naprosto. Stává se mi strašně často, že spousta mých klientek přijde poprvé na moji lekci jako taková šedá myška, zahalená, nenalíčená, vlasy stažené v culíku, hodně taková formální, spíše stydlivá, nechce vytrčovat z davu, nechce být příliš sexy a po chvíli, po pár lekcích vidím na ní, jak rozkvétá, jak se oblečení na ní zmenšuje, jak si dá rudou rtěnku, rozpustí si vlasy, jak si dovolí více být sexy, vyjádřit se v té rovině spíše sexuálnější, erotičtější, ženštější, přijde ve vysokých podpacích, prostě opravdu se cítí sexy, sebevědoměji, září více a i to má přesah často do jejich osobního života nebo pracovního života, že mi vždycky děkujou za to, že si dovolili rozkvést a že se cítí lépe. Zajímá mě, proč si myslíš, že vlastně s tímto mají ženy problém? Proč si myslíš, že nemůžou být sexy nebo že nemůžou právě zářit? Čím to je? Častokrát cítím nebo slyším od mých klientek, že to jsou nějaké nároky od společnosti, které jsou na ně tlačeny a častokrát je to tak, že my si ty nároky vytváříme v hlavě. Samozřejmě je to i nějak výchovou, tím, co nám říkají nebo říkali naši rodiče, církev, učitelé ve škole, naši kamarádi, to, jak se neustále pomlouváme, jak ukazujeme na holky kolem sebe prstem, že tam ta vypadá jako prostitutka, tam je too much, tam je příliš tlustá a tak se nějak zakonzervujeme v tom, že nechceme být příliš sexy.
A já si právě myslím, že je fajn být sama sebou, takže pokud to cítíme tak, že chceme být sexy, ženské, smyslné, erotické, tak je důležité to sebe vyjádřit a tanec je na to skvělý prostředek. A ty momentálně nejvíce věnuješ stylu high heels, což je taneční styl na podpacích. A mě zajímá, přijde ti, že na těch podpacích to jde s nás vlastně i pracovat s tím sebevědomím? Jo, je to takovej fajn prostředek, jak se zvýšit, jak být více sexy, to je takovej symbol ženství, takže ano, ale samozřejmě není to podmínkou. Mám úplně poslední otázku a to je vlastně, jaký je tvůj největší cíl nebo sen v tom tanci? No ráda bych zažila nějaké světové turné s nějakou světovou hvězdou. Ráda bych tančila u moře, dělala nějaké taneční pobyty u moře a ráda bych byla součástí nějaké prestižnější venue, nějaké burlesky, nějakého kabaretu. Tak já ti moc děkuji za rozhovor, Ginger. Já taky děkuji. Vážení diváci, vám moc děkuji za pozornost a doufám, že tanec zkusíte, pokud jste to ještě neskusili, a zářete.